Pozděchově na Valašsku. A pak jsme taky tady uspořádali před týdnem velkou ministránskou olympiádu, takže jsme plní olympijských myšlenek. A my bychom vám tady rádi něco předvedli, abyste tak trošku měli i vy jako malou ochutnávku z toho, jak bychom letos fungovali v olympijském duchu. Tak, já bych... Prosím, zatleskejte. Dajte na svá místa. Tak, vidíte, že nám vlají olympijské vlajky, ale také vlajky států, národů. Jak Afrika, Madagaskar, asi jo. Tak, kluci, jdeme na to, běžte na své sportoviště. Tak, teď bychom vám předvedli, tak Vašíček, předvedeme vám disciplíny, které jsme po celou olympiády nacvičovali. Tak začneme fotbalem. Bezvadný, zkusíme dál kouli. Super, super. Tak, víc nám přivede fanoušek. Děkuju. Tak, blíží se nám disciplína typicky česká oště. Díky. Tak a tradiční olympijskou disciplínou je běh, takže olympionici, jdeme do toho, běháme. Tak, původní olympiáda se odehrávala v běhu v plné zbroji. Pánové si to taky rozdávají se svým olympijským oblekem, není to jednoduché běžet. A všimněte si, ano, jsou v cíli, všimněte si také, jak naši olympionici dodržují tradici českého olympijského týmu, kdo můžou zvednout tuniky a ukážou, že mají poctivé české gumáky. Tak, krása, výborně. Tak, další disciplínou bylo kladivo, to je taky taková typická olympijská disciplína. To jsem se spotil, děkuji. Tak a už se připravuje dvojspřeží. Kluci, jdeme, koně na start. A jeden kluci, jeden dáme. Tak. Ano, v této disciplíně jsme se měřili. A nevěřili byste tomu, je to jedna z původních 5 olympijských disciplín. Samozřejmě bez toho autíčka. Tak výborně, děkuju pánu. Tak a teďka vám předvedeme, kluci, pojďte tady za mnou. Teďka vám předvedeme jednu takovou specialitu, kterou jsme si tady natrénovali. Říkáme tomu věž. Tak jsem zvědavý, držte jim palce, jak to celé dopadne. Tak kluci připravujeme, počkej, stůj, pojďte tady vedle sebe, kluci, tak všichni ve stejnou dobu. Tak poprosím pana bubeníka, pojďte na to. Kluci, sedaďte se. Tak, pánové, postavte se do řady a ukloníme se našim olympijským divákům. Perfektní. Tak, děkujeme a olympionici
odcházejí. Olympionici, ještě neodcházejte. Všichni jsme vám poděkovali, zbývá ještě jedna věc, abychom vám poděkovali za to, jak jste soutěžili na ministránské olympiádě minulý týden. Bylo řečeno, že za 4. místa se bramborové medaile neudělují. Není to pravda, i za 4. místa se medaile udělují. Prosím své asistentky, aby medaile přinesly. Originálně bramborová, nikoli však pečená. Blahopřeji vám a věřím, že příští rok to, co uniklo o jeden bod, ta medaile bronzová, je tady místo brambory, bude kvalitní bronz, stříbro nebo dokonce zlato.